Tak tady Valita určitě jako padlo nějaký slovo v šatně na to, kluci z toho nějaký vtipky byly, ale jako nějak to neberem nikdo, jako je to prostě, hrajem prostě jedinou soutěž, jako nehrajem proti sobě, tím pádem jako to neberem nějak jako na to nějakou váhu a prostě hrajem za Českou lípu teď, takže budem za ně podávat dobrý výkony a tím to hasne, takže to je pátečka. Jelikož premiéra v Superlize se odehrála hned proti Bohemce, tak nebyly žádné velké očekávání, což se potvrdilo a zjistil jsem své rezervy. Následovalo nějaké potkání s Viktorem po zápase, pokecali jsme co a jak to funguje v týmech a doufám, že se uvidíme v následující době brzo.